Zdarec, Mike Godwin je tady, záznam ze streamu, dneska bezpečnost vašich karet, vašich financí. Osobně za mě, nejvíc bezpečný mít Apple Pay, Google Pay a podobně. Karta se odemče po zadání nějakého kódu a potom se zase zamče a není přístupná. Každopádně spousta z nás nosí kartu takhle v peněžence. Mimo toho, že jsem chudý jako kostelní myš, mám tady dvě karty. Dneska jsem s tím experimentoval. Objednal jsem si Spy Shield. Měla by to být německá firma, která vyrábí RFID blokery. Jsou nějaké nálepky, slevy a tak dále a tak dále. Co dělají? Co tahle ta firma dělá? Dělá pouzdra, dělá prostě blokovací pouzdra na karty, znamená zasuneš kartu do plastového obalu, dělají blokovací karty samotný a dělají i různý další drobnosti, včetně monitorovacích systémů, blokovacích peněženek. A je toho vůbec docela velký kvantum. Tohleto video není sponzorované. Já jsem si tu kartu opravdu objednal, opravdu koupil. Pokud by někdo chtěl Spy Shield u nich, takhle z něj přišel kupon. Zase. Je to prostě koupený, takže to takhle bylo v balení. Jo? Úplně mě to nezajímá, jestli ho využijete nebo ne. Ale pojďme na moji peněženku. Tady mám schovanou jejich kartu. Řešili jsme na streamu, jestli to je nebo není blbost, jak tyhle ty systémy fungují, jak nefungují. OK. Vzal jsem jednu platební kartu a podložil jsem ji, nebudu ji vytahovat, nepotřebujete vědět číslo mojí karty. Podložil jsem ji touhletou kartou, takže jsem to vzal takhle, OK? A šel jsem s tím zaplatit. Platba neprošla. Terminál napsal, použijte jen jednu kartu, prosím. Opravdu tohle to zablokovalo. Spousta lidí si myslí, že takhle z dvě karty zmatou platební terminál. Šel jsem platit znovu, takhle jsem přiložil peněženku na platební terminál. Akceptovalo to platbu. Jedna z karet, konkrétně nevím která, se načetla. Absolutně prostě žádný problém. Jo? Dvě karty nezmatou čtečku. Takhle vložený do peněženky, platba neproběhla. Zase to napsalo, prosím, použijte jednu kartu. Co mě fakt překvapilo a hodně vyvedlo z míry je, že když jsou dvě karty u sebe, tak se prostě jedna načetla. Ale s tím RFID blokrem? Ne. Doporučuji něco takového nosit v peněžence, pokud u sebe nosíte aspoň jednu kartu. Jo? Ať už jednu samostatně, nebo dvě, to je jedno. Doporučuju prostě mít v peněžence RFID blokr. Moje manželka má jednu kartu na jedné, má větší peněženku. Běž pryč. Moje manželka má takhle takovou tu velkou peněženku. Víš, jak ji otevřeš, můžu tady tak. A jednu kartu má tady, druhou tady. To je absolutně nebezpečný. Ale ku podivu, když ten RFID blokr byl tady, tak když bys to otočil čipama k sobě, ochrání to obě dvě karty teoreticky. Teoreticky. Nemáme to ještě vyzkoušený, budeme to zkoušet. Proč se o tom bavím? Už jsem slyšel hodně stories, nevím, jestli jsou to urban stories nebo ne, o borcích, kteří chodějí s nachystaným terminálem, jde a projede ti kolem kapsy. Buď to pípne nebo nepípne. 499 korun na placení RFID nemusíš potvrzovat pinem do 500. Ten borec takhle projede 10 lidí, náhodou se mu naštěde 10x 499 korun. Má vyděláno. Ty si toho nevšimneš, jestliže máš na účtu 10, 15, 20 tisíc, jenom budeš přemýšlet, co jsi ten den koupil za 5 kilo, no ale možná tam něco bylo, víš co, byli jsme zrovna na nákupech, byli jsme v supermarketu. Pár dní potom už nebudeš vědět. Doslova do písmene říkám, zabezpečte si svý data. Máte zabezpečený počítač, máte antivirus, máte firewall, máte zabezpečený mobil, na PIN, na Face ID, na otisk prstu a podobně. Mějte fyzicky zabezpečenou i peněženku, aby se nemohlo stát, že vám nějaký Xindl načte vaše data. Jo? Toto si myslím, že by měla být must have věc. Výborný jsou peněženky, které mají samotný RFID ochranu a ještě k tomu třeba Apple Tag pro lidi, co používají iPhone a jedou v Mac systému. Jo? Osobně, když nad tím přemýšlím, tak v poslední době já absolutně nemám důvod
vlastně takhle nosit peněženku. Karty mám tady. K téhleté kartě, i když mě ukradneš telefon, se jenom tak nedostaneš. Perfektní. Safe. Jo? Platba dochází k platbě, k načtení té karty dochází jenom v případě, že já to chci. To znamená, musím vědomně zadat co a jak. Tady toto máš prostě v kapse a nevědomky. Bez tvýho vědomí, bez tvýho souhlasu může dojít k nějaké platbě. Dejte mě vy do komentářů i tady na Twitchi, do chatu, jestli používáte RFID ochranu, jestli u sebe vůbec nosíte kartu, nebo jestli preferujete platbu mobilem, protože to je věc, kterou já prostě zbožňuju. Za A se tak platí mnohem jednodušejc, za B nemusíš sebou nosit další věc. A zároveň s tím, jestli se těšíte na elektronické doklady. Digitální peněženka, ta už je, digitální občanka. Mně by se strašně líbilo, kdyby jsme třeba v rámci bezpečnosti a v rámci jako použitelnosti celkově měli digitální doklady s digitálním podpisem, se zabezpečením, kompletně dostupný všechny. Občanka, řidičák, očkovací průkaz, zbroják, rodnej list, prostě absolutně všechno, pěkně napitlený a na úřadu nebo na potřebném místě pro policajty a podobně vylovíš, co oni potřebují. Pojistka, víš, na auto a všechno tohleto v jednom. Zatím se jedná o občance, já se těším a doufám, že z toho bude prostě ucelený balík a ty úřadům předáš ty data, které potřebujou. Nebo třeba, já dám příklad, při vyzvednutí balíku na poště, ověření identity, nebo doporučený psaní, psaní do vlastních rukou a tak dále. Jo, kdy prostě přijdeš, načteš, bum, a terminál na poště si načte jenom data. Potvrdí tvý jméno, potvrdí tvou fotku. Čau. Nic víc nepotřebujou, jsi absolutně v klidu. To by bylo vynikající, to by bylo absolutně fantastický. Uvidíme, co přinese budoucnost, ale toto, divím se, že to řeším až teď. Fakt se divím, že jsem to řešil až teď, protože já jsem si do dneška myslel, že dvě karty rovná se u sebe, bejt safe. Až dneska jsem si na terminálu ověřil, že to není safe, že ten terminál si jednu z těch karet vybere a zaplatí s ní. Já nevím, kterou, já bych se teďka musel podívat do telefonu na transakce, abych zjistil, kterou kartu si vybral. S tímhletím si nevybral ani jednu. Pošlu vám odkaz, samozřejmě, je to affiliate odkaz na Amazon. Předpokládám, že se toho spousta dá koupit tady v Česku, absolutně bez problémů. Takže bezpečnosti zdar. Nebudeme to protahovat, já se s váma loučím, přijďte za náma na Twitch, live, pokecat si. Dejte odběr, dejte like a sdílejte tohleto video na YouTube. A čekněte mi kofí. Tam budou vaše peníze 100% v bezpečí. Mějte se, čau.